Čekal jsem, že vy, národní socialisté, budete první stranou v republice. Přiznám se ti, bratře Lipko, že jsem si přál ne příliš velkou porážku komunistů. To by s nimi byly velké potíže. Ale tohle? 40% v Čechách. Já ty svoje Čechy nepoznávám. A co na to jeho excelence? Naznačil nám, že nyní patrně tu půjčku 50 milionů dolarů od Spojených států nedostaneme. A zřejmě přeruší jednání o tom 150 milionovém úvěru. To je zlé. Oni nic nechápou. Nyní, kdyby měli naopak demokratickým silám pomoci, naznačují, že nás odepisují. To jen posune ty váhavé a nerozhodné dál ke komunistům. Kdy jedete do té Paříže? Musíte jim to říct. Co na to Jan? Hází všechno na naši hlavu. To je celý on. Ve vládě nás prakticky nepodporuje. Stojí na striktně nestranické pozici. Když mu sociální demokraté navrhovali, aby za ní kandidoval, elegantně vyhodil. Co pak nechápe, že tento jeho postoj z něj dělá objektivního spojence komunistů? Ovšem je třeba připomenout, že i u vás byl proti tomu odpor. Ty námitky byly oprávněné. Kdyby kandidoval, přešla by část našich voličů k sociální demokracii. V politice, stejně jako v historii, neplatí žádné kdyby. To se chcete dohodnout s Gottwaldem? S vámi bude mít ve vládě i v parlamentě přes 50%. Co nám vyčítáte? Nejdřív prohrajte, co můžete, a teď chcete, aby jsme vám vytrhli z paty trn? Fierlinger si s tebou dělá, co chce. Dlouho nebude. No, ale zatím má ve vedení strany většinu. Nic jste se nepoučili. Řezali jste před volbami do kde koho. I do nás. Vemte si příklad ze slovenských demokratů. Dohodli se s luďáckými předáky. Stalo nás to ovšem většinu mandátu. Ale komunisti byli rádi, keď získali 30%. Zapomínáte, bratře, že Praha není Nitra. Monsignor Hála má pravdu. Pokud se my, představitelé demokratických stran, nedohodneme a nebudeme ve vládě a v parlamentě postupovat společně, bude si s námi Gottwald dělat, co chce. Ještě premiérem není. Cože, prezident chce poverit někoho jiného? Pochopte, pánové. Vždyť poměr sil je prakticky 50-50 od ty 2-3 poslance. Nejlepší by bylo za této situace, kdyby pověřil nějakou osobu celonárodního významu, přijatelnou pro všechny. To je trochu naivní. Takovou šanci si přece komunisté nepustí. My musíme především uvažovat, jak jim to v novém kabinetě co nejvíc osladit. A hlavně se teď dohodnout o rezortech. A jak stojí vaše věc, pane doktore? Všichni mě ujišťují, že před Národní soud nepůjdu. Jen Gottwald s Noskem přes zdvořilé přijetí a ocenění mé činnosti v Londýně mě říkali, že se budu muset za svou účast v Beranově protektorátní vládě zodpovídat. A do vedení kooperativy mě nechtějí pustit. Jedná se i o Mirošov. Přece mu nedáte tak vysokou prerogativu. Jsem ústavní prezident. Budou-li si komunisté činit nárok na funkci premiéra, nemohu nic jiného dělat. Jsou nejsilnější stranou ve státě. Ale to je přece strašně silná pozice. Pochopte, doktore, že si nemohu před národem nic jiného dovolit. Ostatně volil je i venkov. Většina. Zahraniční korespondenti jsou z toho šokováni. Ta vaše pomoc národním socialistům mezi bývalými agrárními voliči nebyla moc platná. Pobláznili je pozemkovou reformou, příděli půdy, dosídlováním a všelijakými úlevami. A zatímco národní socialisté organizovali jenom schůze, komunisté dělali brigády.
Patrně jste si nevšiml, že od 38. roku došlo na vesnici k docela jiné diferenciaci, než na jakou jste byli zvyklí za Švehly nebo Berana. Potom všem, co na vás, pane doktore, spustil komunistický tisk, bych vám radil, abyste se z politického života stáhl na čas do ústraní. Ten statek vám snad nechají, podívám se na to. A u mě najdete vždycky podporu na porozumění. A teď ještě k otázce, kterou musíme dát k rozhodnutí ústřednímu výboru. Jestli máme jako nejsilnější strana převzít formování vlády. Já myslím, že je to jasný. Ovšem, proti tomu by mohlo mluvit také to, že si zkomplikujeme mezinárodní postavení republiky. Západ nám může dělat potíže s dovozem, s vývozem, s UNRWA i v ostatních věcech. Ovšem, na druhé straně, národ od nás něco očekává a nechápal by, kdybychom po těchto volbách nevzali sami vládu do rukou. Vnitropoliticky je to skutečně jasné, ale... Určitě žádat funkci premiéra. Připrav se ale na to, že velký tanec začne s rozdělováním rezortů. Z našich pozic nedáme nic. Naopak. Některé budeme ještě nárokovat. A co zahraničí a obrana? Ty zůstanou jako odborná ministerstva. Proti Masarykovi nikdo nepůjde. Ale velký zápas bude o obranu. A tu nedáme do rukou nikomu. Když tam nebude sedět komunista, musí tam sedět generál Svoboda. A co, když nebudou chtít ustoupit? V tomto smyslu musí dát ústřední výbor předsednictvu plnou moc, aby mohla manévrovat. Tvrdě hájit pozice, ale ne je příliš šponovat a rozbíjet jednání. Nakonec, bude-li tam o jednoho komunistu více či méně, v celkové politice vlády nerozhoduje. Pokud bude možno tímto způsobem urychlit jednání o nové vládě. Hlavně, abychom ty pozice měli pevné, ale pružné. A nepřicházet s chamtivostí jako ti druzí. Teď u vás zesílí pravice tlak. Majer vám jedná za zády se Zenklem. Zatočte s nimi, dokud je čas. Na včerejším výkonném výboru běsněli, že jsme doplatili na spolupráci s vámi. Národní socialisté proti nám štvali jako pominutí. A co tím získali? Největší starosti mi dělá Laušmana, jeho skupina Centra. Věříte Bohoušovi, že podle mého názoru vaši porážku zavinilo právě to, že seděli na dvou židlích. A když se sedí na dvou židlích, tak při pohybek země se obvykle padá na zem. Mně je to jasné. Ale centristé teď v poslední době ustupují pravičákům. Jsou slepí jako koťata. Když se nechají do sedla vysadit Majerem a Vilímem, brzo se jim může stát, že z něho zase vyletí. A vám uteče spousta dalších lidí. Tak jdem. Dědo, už jsme je tam nechali o samotě 2 hodiny. Co když strejda tátu zastřelí? Svýho tát je teď velký demokrat. Od té doby, co ho udělali brkaři okresním tajemníkem, tak by se dával komunisty ke snídani. Hele, bratránku, nech ho na pokoji, jo? Jak myslíš? Dědo, zajdi k nám na kafe. Až jindy, Jiřinko. Není mi dneska nějak po těle a ty dva blázny nemám zrovna chuť poslouchat. Brácho, ty jsi se v tom kriminále vůbec nic nenaučil. Tam bylo všechno jiný. Tam jsme všichni museli táhnout za jeden provaz. No a co ti bráníte? Vy
Zase rozeštváváte národ. Už je kde kdo v sobě. Co to kecáš? My jenom ukazujeme, kdo je kdo a jak to kdo taky s lidovou demokracií myslí, ovšem opravdu myslí. Jo. Samý útok a urážka. Čteš ty vůbec ten váš Ruďák? Hergo, co je podle tebe útok a urážka? To, když naše noviny poukážou na někoho ve vládě, kdo hájí nějaký soukromý podnik nebo velkostatek, tak to je podle tebe urážka? Co je na tom špatného? Hergo, co děláte vy? Vy omýváte kolaboranty. K vám lezou lidi, kteří jsou na retribuční dekret. Tohle to by si musel dokázat. No moc rád. Zrovna váš generální tajemník Krajina. Ten seděl v Terezíně. Jo, ale jako osobní vězeň K.H. Franka. Kolem něj padaly hlavy a on si seděl ve svojí celé jako v apartmá, kamaráde. Víš vůbec, kolik kolem něj zařvalo lidí? Demagogie. Teď nám hrozí totalita. Jestli se všichni demokrati nedají dohromady. Co blbneš, prosím tě, Jindro? Jaká totalita? Já si zapomínám, že jsme vyhráli volby, viď? Budeme mít předsedu vlády, ministerstva se rozdělej podle toho, jak to dopadlo a jede se dál. Ale Zenko, kamaráde, Zenko... Prosím tě, trhni si nohou s tím svým Zenklem. To Šrámek je větší socialista než ten půj Zenkl. A Zenkl mi nesáj! Neřvi, Jindro, neřvi, protože tohle to zrovna o něm řekl váš bratr Rybka. Ty... Zaplať pánbu, jsou ještě oba živí. Ahoj, strejdo. Ahoj, to nic. No my si tady jenom s tatínkem upravujeme kravaty. Já vím. A kde je maminka? Raději jsem se uklidila. Chcete všichni kafíčko? Pane prezidente, byl jsem pověřen ústředním výborem naší strany, abych se ucházel o formování a vedení vlády. Očekával jsem, pane náměstku, že použijete této staré ústavní zvyklosti. Blahopřeji vám k volebnímu vítězství. Kdy vám mohu, pane prezidente, novou vládu představit? Až po mé volbě prezidentem republiky Národním shromáždění. Budete mít aspoň dost času jednat s představiteli ostatních stran. Jde přece jen o 14 dní. Dobrá, souhlasím. S vládním programem předstoupím před Národní shromáždění na jeho červencovém zasedání. Tak jsme domluveni, monsignore. Dobrá. Zatracenej flanďák. Pro jedno ministerstvo bez portefej zaprodá svou zbožnou duši. Teď to bude v jednání s Gottwaldem podstatně těžší. No lidovci zůstanou asi neutrální. Šrámku v tajemník města neozapírá. Jestli pak víš, milý Petře, jaký krásný dárek dal monsignor Gottwaldově vnučce pod stromeček. Cože? Tento moravský farář mazaný Hanák myslí vždycky o půl roku dopředu. Jen aby toho nelitoval. Počkejte, až jim komunisti začnou sahat na církevní statky. Vstupte. Pane štábní kapitáne, kapitán Horáček. Byl jsem k vašemu pluku přidělen jako osvětový důstojník. Já vím. Vítám vás. Doufám, že si s vámi budu rozumět líp než s vaším předchůdcem, poručíkem Nevoránkem. Posaďte se. Co pak? Pěkně mi tady rozeštval mužstvo. To snad ne. A nerozeštvává to mužstvo někdo jiný? Třeba ještě před vojnou? Tracená politika. To nám byl v armádě čadlužen. Vodku? Whisky? Vodku. No jo. Co jinýho by vlastně komunista měl pít, že? Vám na frontě nechutnala?
Naproti chutná všecko. A ono se něco změnilo, jo? Dost. Ajej. To tady často ložírujete? Často. To má asi vaše paní radost. No. Dosud dřímám prapor svobody, ovšem asi z toho dostanu brzo žaludeční vředy. Nechci se vnucovat, ale domácí buchty by bodly, co? Kdy já je naposledy jedu? Tak nám zajděte v neděli. To nejde. Jen tak z ničeho nic. Co by tomu řekla vaše drahá polovička? Moje žena zůstala v Ravensbrücku. Promiňte. To není co promíjet. Tak co, přijdete? Když jinak nedáte? Tak fajn. Podívám se zatím po hospodářství. Nezlobte se. Kde jste k tomu přišel? Na gestapu. Promiňte, jsem tady dobře. Jste? Jen pojďte dál. Ale to já jsem nevěděl, to bych měl spíš pro nějakou kytku. Pane štábní kapitáne, to je ale přece buržoazní přežitek. Prosím? Tak pojďte. Pojďte dál. Jen si ještě berte. Už nemůžu. Já se tak nadspal, že snad prasknu. Tak to bych chtělo něco na vytrávení, ne? Vašku, podej tu, jak jsme dostali od soudruhů ze Slovenska. Slivovi si. Copak? Máte strach, že vás nakazí? Nebojte se, podívejte, není rudá. Už jsme v tom zase. To kdybyste slyšel, když se do sebe dostanou s tátou. A vy jste na čí straně? To je typický rozkolísaný intelektuálský živel. Chce ze mě za každou cenu udělat bolševičku. Ale na mě to snad zkoušet nebudete. A proč ne? Podívejte se, pane kapitáne. Mně na té vaší politice vadí moc věcí. Tak raději pijte. Vašku, nalej mi taky. Ale Jiřínko. Ty jsi vás poznal. No a? Ještě mám schovanou tu fajfku, co jste mě s ní zahrabali ve 32. roce před žandárama do koksu. No jo. A pak se skoupal v řece i s Čibukem. Tak co, Klemo? Začíná mazec, veď? Trochu. A proč s nima rovno nezametete? Chlapi. Šediny vám přibyli, ale Janci jste porád stejný. Všechno má svůj čas. Jen nám musíte pomoct. Teď jedu do Mikulova. Až přijdete do Prahy, stavte se u mě. Jeďte. Brr, tak rychle to nejde. Ne, pojď, pojď.
Ale ne díl jak na půl hodiny. Ať žije Svobodný Kosovo! Ať žije Svobodný Kosovo! Upozorňuji na to, že nejsou přítomni všichni ministři. A proto se vláda nemůže o tak závažné věci usnášet. Panu náměstkovi zřejmě uniklo, jak veliké rozhořčení mezi lidmi vyvolal rozsudek nad protektorátní vládu. Pan ministr spravedlnosti potvrdí, kolik chodí do jeho rezortu denně protestů. Tento týden jsem dostal 130 rezolucí. Ale všechny od závodních rad, organizací KSČ. Ale taky od odbojářů ze sokolských jednot a jiných organizací. To je všechno jenom z jednoho určitého prostředí. Ano, převážně z továren. A to ti vadí? Tento směšně mírný rozsudek Národního soudu těžce kompromituje vládu. Působí rozkladně na morálku lidí. Plně souhlasím. Mám na ministerstvu spravedlnosti velké obtíže. Tak tam udělejte pořádek. Upozorňuji ovšem, že vláda může zaujmout jenom politické stanovisko. Rozsudek je věcí soudu. Sám se domnívám, že rozsudek není tak mírný. Ale pokud soud není v rozporu se zákonem a rozumem, jde o zrádce národa. Kolaboranty, kteří souhlasili s popravami českých vlastenců. Rozsudek je urážkou všech čestných lidí a poskvrňuje památku padlých. Nejde jen o rozsudek, ale o celkovou atmosféru, která tím vznikla. Navrhuji, aby vláda uložila ministrům vnitra a spravedlnosti, aby posoudili, zda jsou možné opravné prostředky. Tady jde totiž o víc. Vemte si jen ten pobuřující rozsudek nad gestapákem, který dělal Moravcovi adjutanta. Tady jde totiž o tendenci, pane ministře. O tendenci očistit zločiny. Mám zprávu komise právníků, která možnost revize popírá. Tak vyměňte komisi! Ještě se k tomu vrátíme. Co od nás ještě chcete? Bijeme se o každou fabriku, o každý velkostatek. Pořádně nejde na rozum, proč se nechal Beneš tak snadno zlomit. A to znárodnění podepsal. Dost dlouho vzdoroval a vůbec se mu do toho nechtěl. Musel ovšem komunistům a sociálním demokratům vzít vítr z plachet. Ostatně nepokládáme to ani on, ani my za žádné velké neštěstí. Zatím nemůžeme nic jiného dělat. No a později se to dá stejně rychle odbourat, jako se to zavedlo. Ale necháváte pronikat prvky totality do řízení hospodářství, aby pak nebylo pozdě. Já osobně si Zenkla vážím jako protikomunisty. Má velkou zásluhu na tom, že se ve vládě rozpadl socialistický blok. Já vím, že musíte se socialismem koketovat. Ale těch ústupků je už nějak moc. Vždyť je vás v kabinetě dost. A to je omyl. Jednak domluva s partnery je velmi těžká. Každý myslí především na své zájmy a prosazuje svoje koně. No a Masaryk? Masaryk. Ten stejně jako v Londýně nezaujímá v kontroverzních věcech žádné stanovisko. Z ministerské rady raději odchází. Benešovo držení Masaryka je příliš drahé. Ano, jeho hlasu se nám nedostává. A se Šrámkovým, který chodí velmi málo, ztrácíme dva demokratické hlasy. No a ty volby, to už je úplná tragédie. Ale ne. Je nutno se smířit se skutečností a sbírat síly ke kontraúderu. Konečně ani prezident to nevidí tak tragicky, však oni si brzy vylámou zuby. Hlavně na té dvouletce. No a v sociální demokracii se nám to začíná taky pěkně mlejt. Takže pánové, nevěšme hlaví. Na vítězství demokracie. A proto předložíme parlamentu návrh zákona o dvouletém plánu. Bude to ústavní zákon, který podepíše prezident. A tím se stane závazným pro všechny sféry hospodářství. Jeho porušování bude znamenat porušení státní disciplíny. Vycházíme z toho, že proti řízenému a plánovanému hospodářství vznikne v dosud silném soukromém sektoru odpor a tendence k sabotování. No to ovšem znamená posílení složek, které se budou eventuálně zabývat hospodářskou kriminalitou. Přesně tak. S myšlenkou dvouletky všichni veřejně souhlasili. Tak ať ukážou, jak to vlastně myslí. A my si to už pohlídáme. Mr. Peralta, you're the best connoisseur of local conditions. What do you think of the latest communist move?
Pane Perotko, co vy jako nejlepší znalec místních poměrů říkáte poslednímu tahu komunistů? Pánové, to, že s tím přišli komunisté, je pro ně dvojsečná zbraň. Když plán zkrachuje, prohrají příští volby a jdou od vesla. Ale jestliže se jim to podaří, pak už je odsud žádná síla na světě nedostane. Et vous pensez vraiment cela? Na to vemte, vážený příteli, jed. Pana premiéra nelze v žádném případě podceňovat. A to už doplatilo mnoho našich politiků. Poslechněte si, bratři, co píše londýnský City Economist. Ať se stane s dvouletým plánem cokoliv, sám fakt, že vyšel z iniciativy komunistického předsedy vlády, znamená, že komunismus jako praktický politický systém bude stát před soudem veřejnosti. Podaří-li se, pak komunisté mohou setrvat ve své jistotě, že mohou dosáhnout všeho, co si přejí, pokojnými ústavními prostředky. Přesto nám nyní nezbývá nic jiného, než dát pokyn našim poslancům, aby všichni hlasovali pro. Ale uvědomujete si, jakou jim dáme do ruky zbraň? Já to, bratře, předsedo, nevidím tak černě. Jsem zvědav, jak dají dohromady zájmy soukromého sektoru s plány národních podniků. A otázka řady konfiskátů je dosud otevřená. Musíme pro soukromé vlastnictví uhájit, co se dá. Tedy? Doporučuji hlasovat pro. Jinak odradíme i část našeho členstva v továrnách. Dobrá. Prokope, měl bys být na ministerstvu opatrnější. O co jde? Mimo jiné i o doktora Vaníska, kterého si nedávno jmenoval vedoucím odboru. Je členem naší strany. Má několik potvrzení o tom, že podporoval odbojáře. Víš, jak se to teď dělá. Ministerstvo vnitra má však z výpovědi gestapáku parádní věci o jeho činnosti jako policejního rady za války. To nám tak ještě chybělo. Vypadá to na retribuční dekret. Komunisti to rozmáznou veřejně. Neměli byste to ventilovat v novinách. Na můj vkus to zkrátka není. Pane prezidente, už nějaký čas pozoruji, že se začínají projevovat snahy házet do těch soukolí písek. Ministři Národně socialistické a Slovenské demokratické strany přišli s návrhem, aby národní podniky přijaly formu akciových společností za silné účasti domácích i zahraničních kapitálů. Národní konfiskáty chtějí dát soukromníkům. Ochraňují velkoobchod, šmelináře. Zabraňují akcím proti černému trhu. Co si o tom mám myslet? Vždyť je to krok zpět. A hlavně rozevírá dveře cizím kapitálovým vlivům. Vy víte, že já jsem pro socializaci. Ale umírněně. V rámci smíšené ekonomiky, která by umožňovala konkurenci. Koho s kým? A pro koho? Ve státním zájmu. Proti tomu bychom nic neměli. Ale realita je jiná. Vy jste příliš netrpělivý. Ani ne, pokud vidím u svých partnerů dobrou vůli. Ale té je čím dál míň. Nemohu se vám do toho jako ústavní prezident vměšovat. Ale můžete použít svého obrovského vlivu, který na naše politiky máte, aby neničili společné dílo. Prosím. Myslel jsem, že vaše požadavky
K revizi první pozemkové reformy se vyhnou církevním statkům. Vždyť Vatikán to bude pokládat za porušení modu Vivendi, který už koncem 20. let uzavřel Beneš jako ministr zahraničí. Milý monsignore, to je zhola nemožné. Jednak jde o veliké latifundie a to bychom těžko zdůvodňovali i u vašich lidí a voličů na venkově. Drobní rolníci a bezemci na tu půdu čekají a my jsme jim ji přece jako vláda slíbili. A za druhé, tyto církevní statky patří mezi konfiskáty. Tak jako majetek těch, kteří sloužili okupantům. Koho máte na mysli? To víte sám moc dobře. Například řád německých rytířů. Sám jako český kněz znáte, že přišel do našich zemí po Bílé hoře. Germanizoval severní Moravu a hlavně nastřádal obrovský majetek, co já si tak jen tak teď namátku pamatuju. Jde o klášterní statky v Bruntále, Opavě, Nové Míčíně. 17 000 hektarů lesa, pivovary, lihovary, Četičové doly, dřevařský průmysl Pily, činžovní domy, zámek Bouzov a celé lázně v Karlově Studánce. Před válkou to bylo odhadováno na 200 milionů korun. Zámek Bouzov dal řád Himmlerovi ctí a darem a Karlovu studánku Henleinovi, aby to Vatikánu nevadilo. A mám vám vysvětlovat, k čemu sloužily církevní statky na Slovensku, chcete? V těchto věcech budu muset jít proti vám. Já vím. Ale nesmíte se na nás zlobit, když to všechno otevřeně řekneme lidem. I vašim lidem. Doufám, že ten tvůj rudej strejda nic netuší. Proč? Ty máš z něho strach? Takovej hrdina. Ale ne, ale... Víš, my jsme spolu každou chvíli na válečné noze. Kdyby jsi si rozuměl s naším tátou. Počkej, to je nápad. Nechtěl bys k nám tento týden přijít? Já je na to připravím. A musí to být. Jiřino, neblázni. To víš, že přijdu. No, tak kdy? Děkuji za pohuštění. Bylo vynikající, milostivá. Ale měl jste přece jenom na tátu počkat. Vrátí se každou chvilku. Ta porada se zřejmě protáhla. Lituji, milostivá paní, ale musím ještě do kasáren. To víte, služba. Tatínkovi to bude líto. Pitiřinko. Milostivá paní, ruku líbám. Naše milostivá paní, ty Bazilišku, ty to se ženskýma nějak podezřele umíš. Ty fanouši, já mám dva lístky do Národního, do parteru na Hubičku. Je to vládní představení, půjdem, ne? Jak to vládní? Ty nečteš noviny, na počest Gottwaldových 50. No co se šklebíš, bude tam i prezident, tak co bys tam nemohl být i ty? Nejde o Gottwalda, ale jde o tvýho strejdu. Ale ten tam přece nebude. Vždyť víš, že se vrátí z Moskvy až příští týden. Jo? To by šlo? Jiřinko!
glúb sem vlastní srdce poranil. Ach, odpustíš, čo píše měs, by viděla moc neabes. Já poprosím tě za své provinění a především i za pravdu ti dám. Tak si v tě byl, když jsem tě políbení, já už ho nechci, já už se ho vzdám. Naše Jiřinka se má k světu. To se bude táta divit. Všechno nejlepší do dalších let. Jsme rádi a hrdí na to, že tě máme. Představuješ to nejlepší v národě. Tvoje zásluhy o republiku nebudou nikdy zapomenuty. Děkuji ti, milý Petře. Ty zatracený farizejové. Milý Klémo, přišli jsme tě pozvat k nám do Smíchovské Tatrovky na zítřek vo hlavní přestávce. No, všichni se na tebe těší. Přijedeš? My víme, že se ti ohlásili tisíce gratulantů. Aspoň na chvíli. Přijedu. Určitě přijedu. A děkuju. Jak bych mohl zapomenout na naši pretoriánskou gardu? Dobře, že jsi mezi nás přišel. Ale Faninko, jak bych mohl nepřijít mezi svý? Pane štábní kapitáne, teď bych vám rád řekl několik přátelských slov. Já jsem dobře znal vašeho tátu. A odkud? Sloužili jsme spolu. U kanoníru. S Gottwaldem? Jo.
A taky jsme spolu byli na Pankráci. O tom jsem nevěděl. No, o tom taky až jindy. Ale váš táta to byl... To byl opravdu čestný a statečný chlap. A doufám, že jste po něm. Já vám nerozumím. Ale rozumíš, chlapče, rozumíš. Podívej se. Jestli ty holce něco špatného provedeš, tak si tě vohnu přes koleno a nasekám ti prdel. Doufám, že ne před nastoupenou jednotkou. No, když to bude potřeba, tak jo. Nebude. To vím zcela jistě. Tak jak se ti Franto válčí s tím tvým novým rudým komisařem? Občas se rafnem, ale ne to. No právě. My jsme zrovna nedávno říkali, že s těmi osvětáři nějak moc dobře vycházíš. Co je na tom zlýho? To si z ty troubu nevšim, že nám pomalu, ale jistě zkomunizují celou armádu. Přeháníš. No, vůbec ne. A taky si myslím zapomněl, že jsi ve 40. podepisoval s ostatními důstojníky v Londýně, že budeš věrně sloužit zájmu Velké Británie. Ale to platilo pro válečná léta, pokud jsem byl ve svazku jejich armády. Franto, nedělej ze sebe pitomce. Jsi ze starý zpravodajský rodiny a víš moc dobře, co takový papír znamená. Co vlastně po mně chceš? Klid, chlapečku, všechno se časem dozvíš. Do těhle hovadin mě Jirko netáhne. Hele, ochu, moc nevyskakuj. Já nevím, co by ten tvůj rudý komisař říkal, kdyby najednou našel v poště takovou malou zajímavou fotokopii. Seď, zapomeň na to. To byl jen takový fór. Pěkně blbej fór. Tak to už na mě nikdy neskoušej. Druhé a třetí prapor jsou na ty ministerské prověrky dobře připravený, ale kluci z prvního budou muset trochu zabrat. Co je, ty mě vůbec neposloucháš? Co je s tebou, seš jako by ti ulítli včely? Pohádali jste se s Jiřinou? Ne. Ale chtěl jsem... Ale nic. President, our government is alarmed by increasing influence of the communists in your government. Their slogans, their intentions to win the majority of the nation, confronts us with a serious dilemma. So absolute majority in the parliament, it'll be total disaster. Mr. Ambassador, slogans are just slogans. Reality is more complicated. But our administration can't tolerate any further extension of the communism in Central Europe. That would pose a serious threat to our interests. The key to the situation is in the hands of the Social Democrats. If their right-wing leaders join the remaining democratic forces, failing the snack will be broken. But in such a situation, the communists might take the extreme measures. Mr. Gottwald is a reasonable man who believes in parliamentary democracy. But in case of the communist defeat in the next elections? Such a defeat should never lead to any ousting of the communists from the government. How do you? Thanks, how are you? What's in your edge home, Excellency? Smoking is from the stove, so I left to catch some fresh air. Dobrý. Tak pan ministr Procházka je proti znárodnění firem Benzina, Osram a Helco. Jak z toho chcete tak najednou udělat velký obchod a připojit to ke zdravotnictví?
A máme tady návrh pana náměstka Zenkla, aby se neznárodňovala firma od kolek. Tady se musím jako ministr výživy opřít i já. Navrhuji, aby tuto záležitost objasnili vládě nestranní právníci. Jaký je vůbec názor legislativního odboru předsednictva vlády? Odbor má za to, že jsou dány předpoklady ke znárodnění. Kdo je pro? Toto provede ministr výživy. Souhlasím. Ale pak zde máme cukrovar v Hejčíně. Dávej pozor, tam má kamarády. Navrhuji na základě zjištěných skutečností, aby byl zdrůstevněn. Navrhuji tuto záležitost odložit do konečného přešetření. Dobrá. A nyní k otázce mlýna bratří Zátků v Českých Budějovicích. Jeho výkonnost a technické zařízení nedává podmínky ke znárodnění. Mám přesné informace, že některé znalce si s tvým souhlasem, soudruhu ministře, navrhla firma sama. A v poslední době úmyslně stlačovali produkci. Firma Zátka protestuje proti některým vládou navrženým znalcům, kteří jsou členy představenstva ústředního odboru pro znárodnění průmyslu, tedy stranou ve sporu. Ministerstvo jim vyhovuje. Naopak Zátkou navržení experti nejsou zaměstnanci firmy, tedy nezúčastnění. Pan kolega ministr Majer z nás ze všech chce udělat hlupáky. Zátkou navržení experti jsou jeho lidé a tudíž stranou ve sporu. K této záležitosti se ještě vrátíme. Prosím. Máme tady Borské sklárny. Tyto dříve tak prosperující podniky se dostaly do finančního debaklu. Takhle to přece dál nejde. Jako rezortní ministr musím hájit zájmy zahraničního obchodu. A čí vinou se dostali do debaklu? To není předmětem jednání. Nenašel by se zájemce, který by podnik koupil? Takový obchod nelze připustit. To je v rozporu s ideou znárodnění. To je jejich diskreditací. Tak hledejme peníze na úhradu pasiv a provozní kapitál, aby mohli sklárny prosperovat. Náprava se musí zjednat okamžitě. A Fond národní obnovy musí dát prostředky k tomu, aby sklářský průmysl mohl úspěšně hospodařit. Jinak diskusi o tomto bývalém konfiskátu pokládám za bezpředmětnou. Jednáme už 9 hodin. Odročuju další jednání na zítřek. Jak je Klemovi? Trochu líp. Vymyslel si teď takovou teorii, že když pracuje v posteli, tak má srdce větší klid. Nějaký doktor mu nakoukal, že prej má mozek víc krve. Co já vím? Buď zdrav, Klemo. Buď zdrav. Už ti říkali, jak bylo dneska ve vládě veselo. Ale pomohlo to. Husák pohrozil pověřenci Květkovi, jestli si bude počínat při pozemkové reformě na Slovensku autonomně a nebude ji provádět i na velkostacích, tak bude muset podat demisi. Správně. Tady přece nejde o spor jednoho ministra s jedním pověřencem, ale o plnění dohod uzavřených mezi českými a slovenskými stranami Národní fronty. Husáka a komunisty ve sboru pověřenců musíme tvrdě podpořit. Květko se vymlouvá, že nemá technické možnosti parcelace a umisťování kolonistů na velkostacích. Samé výmluvy. Neodvažujou se reformu napadnout politicky. Ty obstrukce je třeba jim zarazit. Zase přišli s řadou sporů kolem konfiskátu. Chtějí nás utahat. Utopit v maličkostech. To nelze připustit. Je třeba připravovat návrhy na další znárodnění. Udeřit. Nálada v továrnách je velmi dobrá. Dělníci toho začínají mít dost. Do parlamentu přišla řada deputací a nejen komunisté. I já jich tady měl pár. Čím dál víc lidí chápe, o co komu jde. Jsem zvědav, jak přijmou naše návrhy na další fázi
pozemkové reformy. Do těch 50 hektarů to v podstatě postihne všechny statkáře a bohaté sedláky. To bude rachot. A padnou další škrabošky. Podívej, Jindro. Já čtu všechny noviny a co vidím, to vidím. Ty seš táto vážně zralý na to, aby ti Vašek přines přihlášku ke komunistům. Já už jsem sociální demokracii pomalu 50 let. A jako sociální demokrat umřu. A co to dělá ten Majer s Vilímem? Zase zrazujou. Já to zažil ve 20. A o těch vašich pánech ani nemluvím. Bráníme demokracii. Demokracii? Že hají, fabrikanty a pány Budiš jsou z jednoho pytle. Bývalý tiskový magnát Stránský, pan doktor Zenkl. Ale že vovejvají kolaboranty a všelijakou pakáž. Luďáky! Tak za co jsi vlastně v tom koncentráku seděl? A vzpomeň na Květu. No tak tohle je ta jejich demagogie. Z národního čistí udělali vyřizování politických účtů. Tak jestli tomuhle nerozumíš, to já ti vysvětlovat nebudu. Začíná v terénu přitupovat. Souhlášený s továren, o které je spor stav? To je práce komunistických agitátorů. No, jenže zapomínáš, že do těch stávek jdou teď i sociální demokraté, i naši dělníci. Naši drazí sedláci za pár měřic půdy půjdou i z Turky. Jenže zapomínáš, že teď už je ve hře při revizi první pozemkové reformy a s těmi návrhy zákonů na parcelaci do 50 hektarů přes 0,5 milionu. A tentokrát ve vnitrozemí. Musíme proti těmto návrhům rozpoutat rozhodnou kampaň. Ostrou, nesměřitelnou. Konec ústupku. Když budeme šikovní, půjdou s námi i střední rolníci. A nebylo by špatné poplašit trochu živnostníky a obchodníky? Pánové, sešli jsme se tady, abychom projednali program a taktiku. Je už konečně na čase, abychom se domluvili s lidovci a se slovenskými demokraty. A těm je nutno doporučit, aby se konečně zbavili těch nejzkompromitovanějších luďáků. A začít to všem jednat s Majerovým křídlem v sociální demokracii. A to sucho přišlo jako na zavolanou. Tak jak si pořídil, bratře ministře, v Paříži? Nedobře. Snažil jsem se přesvědčit pana ministra zahraničních věcí Bidola, aby přistoupil na náš požadavek, že smlouva bude zavazovat k pomoci nejen v případě ohrožení Německem, ale kterýmkoliv z jeho spojenců. Striktně odmítají. Co pak ten opilec nechápe, jak na takový pasus budou reagovat naši spojenci na východě? My přece nemůžeme uzavřít se západní mocností spojeneckou smlouvu, která by byla takto oslabena.
Zřejmě jsou pod vnějším tlakem Američanů. Ale americká vláda musí pochopit, a já to Steinhardtovi několikrát říkal, že já potřebuji smlouvu s Francií nejen pro obnovení přátelských vztahů, ale i jako rovnovážný faktor, a to co nejdříve. Co pak ztratila kdysi tak velká francouzská diplomacie? Všechnu soudnost? Spíš samostatnost. To snižuje naše šance na možnost hrát roli mostu mezi Západem a Východem. Pozvu si ještě velvyslance Dejana a pokusím se to nějak ovlivnit. Nevím, pane prezidente, ale ten, jak se zdá, mění svá původní stanoviska. A co u našich sociálních demokratů? Jak se tam vyvíjí situace před sjezdem? Máme dobré zprávy. Majer s Williamem získávají půdu pod nohama. Část členstva je nastražena před stále radikálnějšími návrhy komunistů. A není to zase nějaký optický klam? Je v zájmu sociální demokracie, ale i republiky, aby Fillinger šel. Za hodinu čekám předsedu vlády. Za této situace a podmínek nemůže přece, pane prezidente, naše vláda takovou smlouvu uzavřít. Co by tomu řekla veřejnost? A naši spojenci? A se všemi tento pasus ve smlouvách máme. Plně vás chápu, pane předsedo. Ale přece jen je třeba dále jednat. Pochybuji o výsledcích. Stanovisko francouzské vlády je stále tvrdší. Víte, v diplomacii je někdy třeba nekonečné trpělivosti. Ano. Ale i ta má své meze. Zůstanete na večeři. S radostí. Nezdržuji vás před vaší zítřejší cestou do Moskvy? Ne. Právě naopak. Chtěl jsem vás o některých věcech informovat. Prosím. Podle předběžných informací máme slíbeno, že sovětská vláda nám pomůže při vyrovnání ztrát obilovin a kukuřice způsobených suchem a neúrodou. To je znamenité. Dále pak budeme jednat o Marshallovu plánu. Tam jsme přece vládním rozhodnutím přislíbili účast. Naše delegace je připravena k odjezdu do Paříže. Situace se změnila. Sovětská vláda svoji účast odvolala. Také ostatní naši spojenci do Paříže nepojedou. Ale to není jediný důvod k novému hodnocení. Ukazuje se totiž, pane prezidente, že hospodářská pomoc je vázána na rozhodnutí americké administrativy o tom, pro které účely a do jakých odvětví ta která země úvěry a půjčky použije. Opravdu se zdá, že je to tak. A to je přece, pane prezidente, porušování suverenity. Navíc sovětské vládní kruhy naznačují, že naše účast přes tyto zjevné americké tendence by byla vykládána jako akt nepříliš přátelský vůči Sovětskému svazu. To nelze, pane předsedo, v žádném případě připustit. Nic, co by mohlo narušit naše vzájemné spojenecké vztahy se Sověty. Jsme jim příliš mnoho zavázání. Přeji vám ve vašich jednáních mnoho úspěchů. Děkuji. Dobrou noc. Thank you.
Edvarde, zase nějaké nepříjemnosti? Co zemřel Roosevelt, ti Američané, ti jdou tvrdě za svými cíly. A nechápou, že každý tlak budí protitlak. Teď ti Francouzi. Měl by si znovu pozvat Dejána a Steinharda. Myslím, že to bude v tomto případě marné. A komunisté přecházejí do útoku. Naši páni demokratičtí politikové si jezdí sbírat čestná občanství. Závnostní holy sobou, legionářů, Semple, sama Anglička. Edvarde, uklidni se. A komunističtí předáci jsou denně mezi lidmi, v továrnách, po vesnicích. Ti jdou za svou ideou většiny národa nekompromisně a promyšleně. Tomu Gottwaldovi nesahají naši páni ani... Co je ti drahý? Edvarde, posaď se. Zavolíte lékaře. Pro boha, rychle. Edvarde. Pro pána krále, jak jste jim tohle to mohli odhlasovat? Já u toho nebyl, já byl Maro. Na co jsme měli dělat? Riskovat roztržku se Sověty? A se Sověty. Klid, nic není ztraceno. Stalinár pochopil, že v této chvíli se nedalo nic jiného dělat. A co prezident? Nechtěli nás k němu pustit. Už je mu líp, byl to náraz mozkové mrtvice. Ale smutný mi řekl, že s Gottwaldovým stanoviskem od začátku souhlasil. To je celý on. Zase nás nechal rýži. Doktore, nepřeháníš to trochu? Sorry, terrible sorry. Ale mám s ním své zkušenosti z Londýna. Pánové, někdy mě napadá, jestli nás ti amíci pomalu neodepisují. No tak, to už snad trochu, Huberte, fantazíruješ. Ten zdánlivý dezinteres je jenom velmi citlivá taktika. Prosila paní. Pánové, hlavu vzhůru. Vy nemáte ani tušení, jak každá dobrá věc se nám těžko prosazuje. Kolik to stojí námahy, nervů, jakou musíte mít trpělivost, andělskou i ďábelskou. Ale to už tak je. Naše politika zůstává v podstatě taková, jak byla. Ale dnes musíme lidem už jasně říci, že jsou v některých stranách Národní fronty tendence velmi nezdravé. A pro věc republiky, pro věc národa a pokroku velmi škodlivé. Tak nás zavolejte, mě vymete! Právě! Na cestě ke konzolidaci jsme mohli být už dál. Příčina toho, že v našem hospodářství, politice, ve státní správě není všechno tak, jak by tomu mělo být, je v tom, že reakce, která byla v minulých volbách poražena, se nevzdala a kuje své rejdy uvnitř i vně některých stran Národní fronty. Jejím heslem je, čím hůře, tím lépe. Tak tomu bývá vždy, když si lid začne vládnout sám. Ale tato naděje bude zmařena právě tak, jako mnoho nadějí jiných. Hlavní obtíží nyní je zneužívání parlamentu k sabotáži vládního programu. Celá procedura přípravy zákonů ve vládě je už sama o sobě dosti zdlouhavá. A když už se ve vládě konec konců nějaký zákon dohodne, přechází pak do parlamentu a tam celá ta věc začíná znova od začátku.
poslední době se podrážděně reaguje na naše heslo o získání většiny národa. My chceme získat většinu národa, ale ne proto, abychom ostatní vyloučili, ale proto, aby naše slovo, které představuje správnou politiku, mělo větší platnost. My chceme získat většinu národa, ale ne proto, abychom odmítli spolupráci s ostatními stranami Národní fronty, ale proto, aby byla lépe uplatněna správná politika. A jestliže je tolik křiku kolem tohoto našeho hesla, je z toho zřejmé, že i ti druzí považují náš cíl za reálný a uskutečnitelný. My se do voleb neženeme, ale také se jich nebojíme. A jsme na ně kdykoliv připraveni. Naším hlavním heslem je a zůstává republice více práce, to je naše agitace. Lid bude soudit podle výsledků v práci. A klid, sebedůvěra, rozváha a pozitivní práce, to je nejlepší cesta k získání většiny národa. Vždyť si tu zemi za války celou prošel. Sám dobře víš, co tam zůstalo, bídy a trosek. A teď nám zase pomohli a přitom si sami musí utahovat opasky. Já přece všechno vím. Ale uznej, že těch pár set tisíc tun obilí nemůže nahradit dlouhodobou americkou pomoc. Pomoc? Ty naivo. Vždy to znamená, že nám tady do toho budou strkat prsty. Do všeho. To mě nenamluvíte, že spory o Maršálův plán znamenají, že chce někdo ve vládě změnit zahraniční politiku. Že by to bylo proti Sovětům. A to víš, že jo. Proč by to dělali? Vždyť všichni dobře vědí, jak nám Sověti za války pomohli. Prosím tě, ty víš, co kdo z nich v tom Londýně za války slíbil a podepsal? S vámi není možná diskuze. Pro vás je hned každý nepřítel. Jiřino, pojď. Já tě doprovodím. Já teď bývám tady. Jak to? Táta mě vyhodil. Pojď. Já ti to povím. Cože? Přihlášku do komunistické strany? No to se mu nedivím. Jsi stejný jako on. Alespoň si mě mohla něco říct, ne? Milej Fando, tak jestli jsi nevšim, já jsem plnoletá. A do těchto věcí si nenechám mluvit. No, tak ti pěkně děkuju. To znamená, že jsi mě škrtla. Tak neber, no. Jsem ti říkal, že je to zvláštní plemeno. S nimi se člověk našeho ražení nedomluví, rozumíš? A hlavně, nezahazuje. Nezahazuje! Prosím tě, drž aspoň hubu. Aspoň nás nebudeš teď tak zanedbávat. Přijď občas mezi kamarády. Jeď se, Lonkve. Tu ty pelery potřeš, a to více rokové, tu více rokové. Dámy, smíme prosit? Hudba! Více rokové, tu ty pelery, více rokové, tu více rokové, tu ty pelery, la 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 la, pranto! Ten tvůj táta, pěkný Janek bláznivý. Ale neboj se, já ho srovnám. To nemá cenu, dědo. To mi ho stejně neposlechnu. No máš recht. A na toho Floutka se vykašlí. Ale když já ho mám rád. Z
Zatracený svět. Děcka si nerozumějí s rodiči. Kluk nechá holku kvůli politice. Ještě, že se toho chudák máma nedočká. Na tu máš, napíse a nebreč. Tak co, Fráňo? Jestli pak se ještě pamatuješ, jak jsi se mnou v těch Belích chtěla udělat jednu stranu. No, to už je dávno pryč. Hmm. A pravdu stejně nemáš. Ale? Durišův rezort překročil své ústavní pravomoci. Tam těch se zeptej, jak je to s ústavními pravomocemi. Máte tady zástupce rolnických komisí pomalu z celé republiky. To je vaše práce. To jsou vaši lidé. Organizujete na parlament nepřípustný nátlak. Ale přišli přeci sami z vlastní vůle. Ale stejně mi nejde na rozum, od kdy ty, stará socialistka, se bíjíš za statkáře a bohaté sedláky. Třeba jí za to slíbili taky nějakou parcelku. To je úroveň. Bratře předsedo, přišli jsme za vámi. A co mi chcete? Víte, já jsem národní socialista a tak jsme se vás přišli zeptat, jak budete o těch zemědělských zákonech hlasovat. Jak je to s vašimi předvolebními sliby? Přece jste taky vyhlásili, že budete stát za zájmy malých zemědělců. Přijďte zítra, já teď nemám čas. Bratře... No, když nemůže bratr Zenkl, jdem za Ďurišem a za Gottwaldem. Samozřejmě, že jsme pro, aby rolníci ty příplatky dostali. Naše strana stála vždycky za zájmy zemědělců. Ale je to několik miliard. Kde na to vezmeme peníze? Prosím. Co sáhnout do intervenčního fondu ministerstva financí? Hodně peněz by se získalo, kdyby se zvýšily ceny chleba a základních poživatin. Stejně máme nejlacinější chleba v Evropě. To je moc dobře vymyšlený, pánové. To znamená zvýšit daně, sáhnout pracujícím do kapsy a tak se nám brzy dostanou rolníci a dělníci do křížku. A máme po jednotný frontě. Pane, tak to teda nebude. A kde tedy chcete ty peníze hledat? Krásno. Moc krásno. A v této situaci ještě přijdou vaši poslanci v parlamentu a podají návrh jednorázově zvýšit platy státním a veřejným zaměstnancům. A to opět na úkor státní pokladny, z kapes pracujících. A co je na tom zlého? Je nejvyšší čas, aby se i tady zjednala náprava. Ano. Ale ne dělat z toho předmět politické licitace. Milý Petře, my přece nejsme na hlavu padlí. Počítáte s tím, že to zabijeme. A v ten moment máme proti sobě tisíce lidí, kterých se to týká. No prosím, když jste tak štědří, tak rozdávejte ze svého. Jak tomu mám rozumět? Ministr financí Dolanský má připraven jménem naší strany návrh, jak tyto obě záležitosti řešit. Prosím. My navrhujeme po pečlivém průzkumu daňových orgánů zavedení dávky na nadměrné zisky. Abyste tomu dobře rozuměli, milionářský dávky. No až tyhle obě věci uhraníme, tak nám ještě nějaká ta korunka zbyde. To je zajímavý. Závažný návrh. Musíme se poradit. Navrhuji tento bod odložit. Dobrá, končím schůzi. Návrh budeme projednávat meritorně na příštím zasedání. Rudé právo! Protikomunistický blok ve vládě zamítl návrh na milionářskou dávku. Ochránci milionářů ve vládě Národní fronty odhazují masky. Sociálně demokratičtí ministři rozděleni! Právo lidu! Právo
Zasedá vedení sociální demokracie. Laušmán přijal delegace z 12 okresů. Mladá fronta, Petr Zenkl zapomněl na své heslo, obětujeme se vlasti až do těch sadků. Protikomunistický blok ve vládě, zamítl návrh na milionářskou dávku. Co jsem ti říkal? Začíná se to pěkně vařit. Mladá fronta, Petr Zenkl zapomněl... Komunisti chystají ulici. Rudé právo! Protikomunistický blok zamítl ve vládě návrh na milionářskou dávku. Oh, no, to nám zas těch parazitů narostlo. No, vidíš, děda. A vaši soudruzi ministři se za ně berou. Byli jsme včera s několika starými zaslouženými členy strany u Majera. A co jsou druh ministr? Nepřijel nás. Na nás, který jsme drželi partaj 50 let, nemá čas. Ale před volbama čas měl. A co Strejda? S tím jsem přestal mluvit. Teď je třeba to rozhejbat ze všech stran. Nutno přejít do všeobecné ofenzívy. Na závodech je boží dopuštění, do vlády chodí stovky rezolucí. Ano, lidi mají už dost parazitů, kteří na bídě národa ještě vydělávají. Vidíte, soudruzi, jak se vyplácí říkat lidem pravdu. Jednat s nimi otevřeně. Náš člověk pozná každou faleš, každou přetvářku. Na spekulanty a statkáře je třeba postavit předveřejný soudy. To bude mít drtěná radost. U sociálních demokratů je teď horko. Vypadá to, že ten tlak ze spoda pomohl. Pravičáci se zdají být v defenzivě. Na večer se u mě ohlásil Fillinger. Projednejte tady ještě tu organizaci schůzí na všech okresech. Každý komunista, každý prostý člověk musí vědět přesně a v každém okamžiku, o co jde. Děláme přece politiku s lidem a pro lid. Už jsem vás kolikrát varoval, že to vyjednávání s centristy nakonec posadí do sedla pravičáky. Už dnes jste docela v jejich vleku. Poctivé dělnické členstvo jde ještě za vámi. Ale udělejte si v partaji pořádek, dokud je ještě čas. Jinak ztratíte další lidi. Majer se s vedením předem vůbec nebavil o tom, jak bude ve vládě hlasovat. No a co Laušman? Prostě se zdržel. Na včerejším vedení bylo rozhodnuto, že naši ministři při příštím jednání o milionářské dávce budou hlasovat pro. Pravičáci prohráli. Na jak dlouho? Rudé právo, návrh na milionářskou dávku přijal. Mladá fronta, 4 miliardy korun výpomoci dolníků. Pravlinu, reaktorovka, rozhodnou ránu. Rudé právo, Sovětský svaz slibil dalších 200 tisíc tun obilí. Mladá fronta, v nouzi potlačí. Opět jste ztratili několik bodů. Ta milionářská dávka je od komunistů velice chytrý, ale neodpustitelný a demagogický manévr. Co pak jste nebyli schopni to veřejnosti odhalit? Pane prezidente, víte, co se mezi lidmi děje? To by nás v této chvíli smetlo. Avšak to první hlasování ukázalo, kde je cesta. Sociální demokraté by už konečně měli odstranit Fillingera a jeho lidi z vedení. Jeho pozice zeslábla v okamžiku, kdy jsme odmítli vrátit se do socialistického bloku. Podporujeme všemožně Majerovo křídlo. A co se to děje na tom Slovensku? Zas nějaká provokace komunistů. Ale ve vládě teď budeme mít jinou situaci. How was the hand, Excellency? May I congratulate you? Outstanding, Mr. President. Thanks. Your hunting ground is just magnificent. I have excellent news for you. Meyer Swink has won at the Brno Congress. The new chairman of the social democracy is Laušmann. This is just perfect. Now I am really convinced that the communists will fail in this country. What do you like?
Please. Teď máme konečně šanci dostat ve vládě i v parlamentě komunisty do izolace. Já bych to tak nepřeceňoval. Sociální demokracie je rozdělená. Majer musel jít s Laušmanem na kompromis. Já si také myslím. Ty iluze o případných ztrátách komunistů jsou přinejmenším předčasné. Obávám se, že dojde k útoku. Za návrhy na třetí fázi pozemkové reformy jde většina venkova. A to další znárodnění, to je pro ně obrovský trumf. Proti tomu nebude moc jít kvůli vlastnímu členstvu ani Majer. Děláme však opatření. Pracujeme pro získání armády. A co svoboda? To jde mimo něj. Vždyť přece organizují silné závodní milice. Ty se při prvním výstřelu rozprchnou. Ale co pak? Doktore, tak radostný den a vy se tváříte, jako by vás bolely zuby. Nezdá se mi, že by bylo tolik důvodů k jásotu. Milý doktore, teď teprve my přejdeme do útoku a ta slovenská bublina, ta jim brzo splaskne. Dnes ráno jsem dostal od náměstka předsedy vlády Ursínyho dopis. Sděluje mě, že podává demisi, aby umožnil vyšetřování. Byl zatčen pracovník jeho kabinetu za prokázanou spolupráci se Sidorem a Ďurčanským. Všechno bylo řízeno těmito prominentními ľuďáky z emigrace. Je v tom namočen i generální tajemník slovenských demokratů, Bugár. Požádáme imunitní výbor Národního shromáždění, aby je vydal ke stíhání za protistátní činnost. Zpráva o vyšetřování má několik set stran. 20 příloh. Ale tohle si přečti, to je základní směrnice. Slovenský akční výbor. Zbavit se české a sovětské nadvlády. Organizovat rozpory uvnitř. Využít i rozporu v mezinárodních vztazích. Vydávat brožury, vyzývat k plebiscitu. Podněcovat slovenský nacionalismus. Tohle je zajímavé. Počítá se s činností i v případě války. Připravovat organizaci slovenské domácí armády. Čím dál lepší. Až k povstání a uchvácení moci. Připravovat Národní radu Slovenské republiky. Hele, počítali i s osvobozením Tise. Proto se i naši páni ministři tak zuřivě brali za udělení milosti. A dokonce počítali i s tím, že bude znovu inaugurován jako hlava státu. No, to jsem zvědav, jak tohle naši drazí partneři přijmou. Ohražuji se proti tomu, aby vyšetřování této činnosti bylo v tisku zneužíváno proti kterékoliv straně Národní fronty. Všechny přece bojovali proti fašismu. Navrhuji to dnes neprojednávat. Ostatně vláda není úplná. To je formalismus. Demise jednoho člena nemůže být důvodem k tomu, aby vláda nejednala o tak důležitých věcech. Jednala, ano. Ale jen o věcech nesporných. A co je na tom sporného? Slovenská otázka je tak naléhavá, že nelze čekat. Na Slovensku je velké pobouření. Stávky, demonstrace, odbory protestují, odbojáři protestují. Svaz zemědělců žádá tvrdé řešení, žádají demisi sboru pověřenců. Navrhuji vyslechnout zprávu ministra vnitra a pověřence vnitra a zaujmout stanovisko. Mám zde nezvratné důkazy o dohodě mezi katolíky a evangelickým křídlem v demokratické straně o aktivizaci protistátní činnosti na Slovensku. Páni ministři se mohou přesvědčit. To nie je náhoda, že mezi zatknutými je tolko tajomníků významných slovenských politických osobností.
Dostal jsem dopis předsedy sboru pověřenců doktora Husáka o demisi členů slovenské... Podle novin má i předseda Slovenské národní rady stanovisko, že celý sbor pověřenců musí být nahrazen. Takže nemá cenu, aby se tu projednávalo, jak a proč kdo podal demisi. Jde o to, jak postupovat při tvoření nového sboru. Už jsem zahájil s doktorem Husákem a jednotlivými stranami jednání. Zabýváme se tady jen otázkou praktického řešení. A ne, jak došlo k demisi. Ale pane doktore, to je na tom politicky právě to nejzajímavější. Dobrá, jednat, ale jen s představiteli politických stran. V mém kabinetě čekají i zástupci masových organizací ze Slovenska. A ty patří také do Národní fronty. Budeme proti. Je to záležitost politických stran. Celou věc je třeba odložit a poradit se. A proč? Všechno je jasné. Jsem ohlášen k prezidentovi republiky na dnešek. A musím trvat na tom, aby vláda rozhodla. Tak či onak. Prosím náměstka předsedy vlády Zenkla, aby sdělil vládě důvody, proč žádá o odklad. Je snad proti očistě? Protestuju proti takovému tónu. Právě naše strana to byla, která žádala na Slovensku už dávno důslednou očistu. Já si sice nepamatuju, kdy, ale nyní žádám vládu, aby mě pověřila zahájit jednání k utvoření nového sboru pověřenců. Kdo je pro? Je zajímavé, že i v této situaci někteří pánové jsou proto, aby vláda nezasahovala. Proč? Žádám tě, abys věci líčil tak, jak jsou. My jsme proto, aby se jednalo, jak odpovídá dohodám. Spíš jak to vyhovuje vám. Bez masových organizací, bez zástupců lidu. Budu tedy jednat o vytvoření nového sboru pověřenců. Máte na to ústavní právo. Myslím, že je třeba v zájmu dalšího klidu řešit tuto choulostivou záležitost co nejrychleji. To bylo nešťastné kolo. To vyhráli na celé čáře. Prosím vás, abyste nezapomněli jednoho poučení. Starý sbor pověřenců byl nucen podat demisi, když to kategoricky žádal slovenský pracující lid, zastoupený svými představiteli na sjezdu závodních a zaměstnaneckých rad. Pracujte tak, aby k ničemu podobnému nemuselo napříště dojít. Buďte pozorní k hlasu slovenského pracujícího lidu ve městech i na venkově. Považujte se za vykonavatele jeho vůle a přání. To bude pro vás nejlepším vodítkem. Mějte ctižádost pracovat tak, aby slovenský lid při nejbližší příležitosti vám všem mohl vyslovit svou důvěru. Já, páni pověřenci, přeju vám v nastávajícím těžkém díle plného zdaru a slibuju vám jménem vlády veškerou podporu. Pán predseda vlády, môžem vás ubezpečiť v mene zboru povereníkov, že vašu dôveru a dôveru slovenského ľudu nesklameme. Ďakujem vám, pane predsedo zboru poviežencu. A nyní, pánové, vás prosím na malé občerstvenie. Prosím. Tak, z této zkoušky měření sil jste vyšli dobře. Moc vám děkuju. Velice jste nám pomohli. Hlavně vy nám. A ako ďalej? Zdá se, že se schyluje k rozhodující srážce. Mají strach z jarních voleb. Začínají být nervózní. Nevadí. Aj u nás značně zosilnil pohyb doleva. Já mám spojení na vězeňský statek ve Vrchlabí.
na našeho bývalého předsedu strany Berana, ten vidí situaci jinak. Daleko pesimističtěji než vaši přátelé. To je zajímavé. Beran má pochybnosti, že si komunisté nechají vyrvat iniciativu z rukou. Podle něho jdou národní socialisté s ostatními na hazard. Nálada v zemi není teď příznivá. Agrárníci kolem něho jsou přesvědčeni, že kdyby došlo k nejhoršímu a komunisté vyhráli, bude nutno připravit se jen na exil a tam bojovat. A co já s tím? Beran vám vzkazuje, že tentokrát musí mít agrárníci v exilu své právoplatné zástupce. A tak se máte podle vývoje poměrů odebrat do zahraničí vy a zastupovat tam agrární stranu. Děkuju za důvěru, ale proč zrovna já, kolego Voženilku? Jste mezi agrárníky oblíben. Znáte poměry. Znáte řadu důležitých osobností v zahraničí. Umíte cizí řeči. Mě velmi vychotí Beranova důvěra, ale opustit tohle všecko. Doufám, že chápete nutnost absolutního mlčení. Zatím. Ani rodině nic. Věříte Beranovi, že souhlasím a buďte opatrní.